Takže ahoj, já jsem Míša a já vás vítám u dnešního videa. A v dnešním videu se podíváme, nebo v dnešním videu se podíváme na to, jak jsem stavěla domeček. Rozhodla jsem se postavit vlastně základní domek k dodatku Život na ostrově, myslím, že se to jmenuje v angličtině Island Living. A víte, že ráda stavím ty základní domečky, protože mi to přijde jako docela dost dobrá challenge. A vlastně jsem zjistila, že jsem snad nikdy neskoušela postavit základní domeček jakože k tomuhle dodatku, když ten domeček by měl být base game plus to Island Living, takže je to základní hra plus ten jeden dodatek. Myslím si, že to tak je. Můžete si ten domeček normálně stavit v galerii, najdete mě tam jako Build by Michelle. A jo, ten dům jsem tam dala asi včera nebo předevčírem, teďka nevím. Už tam prostě je nějak pár dní, takže si ho můžete stáhnout. A jo, dívala jsem se i do galerie a zjistila jsem, že se blížíme ke 4000 stažení v galerii, což je úplně neskutečný. Já vůbec nevím, jak se to stalo. Hrozně rychle to utíká ten čas, ještě s tím, jak je tady ta korona, že jo, tak to hrozně rychle utíká. Nevím, jak vám, ale mě to teda takhle přijde. Každopádně, ten dům jsem se snažila dělat tak, aby jednak vyšel do 20 000 simoleonů, protože je to ten základní domeček. A jednak jsem se snažila teda, aby byl taky hezký, což mě osobně se moc líbí a jsem s tím docela spokojená. Tady vidíte, že jsem vlastně použila dlaždičky, které jsou z dobrodružství v džungli z toho dodatku, ale potom vlastně, když jsem zjistila, tak jsem je nahradila. Jo? Už to nebude v tomhle videu, ale když se půjdete podívat normálně do galerie, tak vlastně uvidíte tam, že jsem použila jenom vlastně ten jeden dodatek a základní hru. A jo, já jsem vlastně, když jsem tam sem dostala, tak já jsem zjistila, že jsem nikdy nepoužila tyhle z ty okna, co jsem použila tady. Ale hrozně jsem si je oblíbila. Tady ještě jsem asi úplně neříkala, že bych to udělala jakože base game a ten dodatek, ale pak jsem si řekla, že bych to tak mohla udělat. Ale zapomněla jsem na ty dlažičky v té koupelně, takže je potom jsem tam vyměnila, ale to už bylo vlastně až když jsem dotočila. Takže tak. A jo, takže přesně tyhle ty okna jsem v životě nepoužila a říkala jsem, že bych je mohla použít. Tady ten stůl jsem chtěla udělat něco jako ostrůvek. Vím, že by tam na ostrůvek nebylo místo a kdyby tam byl ostrůvek, tak by to bylo docela jako, by se mi to asi nevešlo úplně do těch 20 000 simoleonů, tak jsem to vyřešila takhle a myslím si, že to dopadlo docela dobře. A tak, potom vlastně jsem stavila ještě jeden dům, ale ten jsem si nenatáčela a ani nebude v galerii, protože pokud sledujete mě v galerii, tak možná víte, že jsem vlastně na ten svůj, jakoby na ten, já nevím, jak to mám říct, no prostě když půjdete jakoby se podívat na mě do galerie, tak je tam takový okýnko, kde mi můžete psát, anebo já tam můžu psát. No a tak jsem tam psala, že vlastně jsem se rozhodla, že bych mohla vlastně udělat svůj vlastní save file. Já nevím, jak to mám říct v češtině, ale je to prostě něco, co si stáhnete
a jsou tam vlastně představené všechny světy, tak jsem si říkala, že bych to mohla vyzkoušet, už další dobu jsem to chtěla vyzkoušet, tak si myslím, že asi nedošel ten správný čas. No a právě ten dům, který jsem stavěla v tomhle, protože se mi hrozně zalíbila ta okna, jak jsem říkala, že jsem nikdy nepoužila, tak teď se mi tady úplně hrozně moc zalíbila, takže jsem si řekla, že bych si mohla jít postavit ještě něco podobného, tak jsem postavila. A je to teda, můžu vám asi říct, jako ty pozemku, je to teda pozemek k pronájmu, aby si mít taky mohli jezdit na dovolenou, ale v galerii ho teda mě nenajdete, takže bude až v tom Seyfal, teda jestli vůbec vydržím, a budu mít nervy představit všechny světy. To jsem na sebe zvědavá teda zcela upřímně. Takže tak. A vidíte, že tady vlastně použiju. Chtěla jsem takže použít tenhle koberec, ale pak jsem si řekla, že tam mohla použít je nějaký z toho přímo z toho dodatku. Takže jsem tam nakonec použila tenhle. A dávám tady i tohle křesílko, což mi přijde, že docela levně i s tím kobercem. A tak teď jsme koupelně, kde teda dávám myslím, že tady nechám tuhle vanu, kterou jsem tak jako podivu nikdy nepoužila. Dokonce ani tohle umyvadlo jsem nikdy nepoužila. Ale měla jsem docela dilema s tím, jaký záchod tam vybrat. Nakonec jsem vybrala teda úplně normální, obyčejný, nic extra. Ještě jsem přemýšlela nad tím, že bych udělala záchod jakoby venku, jako samostatnou takovou boudičku. Ale nakonec jsem to nechala takhle. A tak. Samozřejmě teď mám ručník a ten koberec a furt jsem se snažila si hlídat, jakoby, kolik stojí, protože prostě jsem se chtěla nějakým způsobem udržet v tom limitu 20 000 simoleonů. Myslím si, že ten dům nakonec vyšel na nějakých 17 000 simoleonů, mám takový pocit. Takže tak, tady dolů jsem dala botník, který jsem nakonec stejně dala potom pryč. A dávám tady takové květiny. A tak, vidíte, že se používám tuhle skvělou červenou poličku, kterou používám už asi úplně pořád. Nevím, proč jsem si ji nestáhla dřív. Takže pokud ji ještě nemáte a chtěli byste si pomoct, tak si ji určitě stáhnete. Odkaz na ní je v popisku videa. A tak teď vidíte, že vlastně zadávám moje oblíbené cheaty, abych mohla vlastně dát tam rostliny ven, aby to nebylo takový prázdný ten pozemek. A jo, tady vidíte, že jsem vlastně obraz uměnila za tyhle ty rybičky, protože jsem si říkala, že by se to vám tam hodilo. A tu lampu, no ona to není lampa, ale tu lampu vedle toho gauče, když jsem potom taky vyměnila. No a teďka už vidíte, že tady vlastně ta zeleň, která teda jsem si vysortovala tak, aby to ladilo vlastně s okolníma rostlinama. Je to, tohle to vlastně budete mít jenom, když budete mít ten dodatek život na ostrově, Island Living. A tak vidíte teda, že jsem se snažila úplně jako nebrát ohled na nějaké barvy, protože tady je to hodně barevný všechno, tak jsem to nějakým způsobem neladila. Můžete mi napsat do komentáře, jak se vám to líbí, jestli byste radši barv, jakože květiny, co jsou barevně sladěné domem, nebo naopak něco víc barevnějšího. Vidíte, jo, tady střídám žlutou, fialovou, červenou. A tak. Tady ta část prostě je úplně stejná jako každá jiná část na mých dalších videích. A jo, teďka vlastně před chvílí jsem dávala i na Instagram, co byste chtěli vlastně za video, jestli dneska nebo zítra, a jestli dům nebo byt, protože mám ještě vlastně procesu tvorby ještě jedno video, kde je teda byteček. A zase po další době byt, protože teďka byly hodně vlastně domečky. No a teďka vlastně tady dávám tuhle tu řadu schránek, protože mi se to moc líbí. A říkala jsem si, že by vlastně mohla do té řady schránek zakomponovat normální schránku.
což uvidíte potom za chviličku. Vidíte, že tady ještě dávám přístřešek a pod něj dávám lehátka a ještě osudku tady dám, aby prostě si víc mohli ulehčit. A tak dala jsem tady i misku na kavu, myslím, že se to jmenuje na kava. Teď si úplně nejsem jistá, je to hodně dlouho, co jsem hrála jako tady s tímhle tím dodatkem úplně naplno. Ale myslím si, že to je nějaká kava, něco. takže jo, vidíte, že tady vlastně dělám trošku cestičky. A tak ještě tady dám vlastně odpadkový koš, vidíte, že vlastně tamhle si hlídám, kolik to stojí ten pozemek. Dávám tady ještě samozřejmě popelnici a i tu schránku. A tu schránku právě jsem si říkala, že bych mohla udělat takhle a už to vidíte, že to tady vlastně rovnám. Potom, když jsem ještě testovala ten dům, aby byl plně funkční, tak jsem zjistila, že ta schránka nejde, takže jsem ji trošku přeskládala, ale myslím si, že na screenshotech to bude vidět. No a tady už jsou ty screenshoty. Takže já vám moc děkuju za shlédnutí tohoto videa. Děkuju moc, mějte se krásně, budu ráda, když mě podpoříte lajkem, komentářem, odběrem nebo sdílením tohoto videa. A já se na vás budu těšit do dalšího videa, mějte se krásně a ahoj.